Příjemné chvíle u monitoru a obrazovek vám všem. Dnešní téma: odejít z Matrixu. Co to vlastně ten Matrix je? Tak, jak ho dneska používáme, navazuje na film bratrů Wachowských Matrix, který si získal velkou oblibu také proto, že v sobě skrývá určitá mystéria, určité ezoterické prvky. Proč Matrix? Člověk, když prohrál válku ze stroji potřeboval energii. A zjistili, a vědecky je to i dokázáno, že člověk je ideální baterie, ideální zdroj energie. A tak miliony lidí naložili do kádí, zapojili do elektrického obvodu a čerpali elektrickou energii. Ovšem zjistili, že člověk brzo umírá, že se moc nevyplácí. A tak po přemýšlení zjistili, že ten člověk potřebuje vlastně žít. A tak vytvořili virtuální svět, virtuální realitu v paměti počítače a člověka a vlastně všechny ty lidi, jejich mozky napojili na tento virtuální svět a lidé, ač v kojích, žili v přesvědčení, že opravdu se narodili, chodí do školy, vzdělávají se, prostě, že žijí plnohodnotný život. Ovšem to byla jenom virtuální realita. Dneska v počítačích to umí udělat každý, známe počítačové hry, není to takový problém. Háček byl v tom, že skupina lidí dokázala žít mimo tento Matrix a snažila se i ostatní z toho Matrixu vysvobodit. V podstatě ten Matrix porazit. Tedy, řekněme si, to je ta historie názvu pojmu Matrix, tak jak jej dneska používáme. Mnozí lidé začali vnímat náš svět jako taky takový Matrix a cítili potřebu z toho Matrixu se také dostat pryč. A mnozí volili různé prostředky, ať už to byly drogy, meditace, prostě chtěli z Matrixu ven. A řekněme si, co je to ten náš Matrix? Inu, řekněme si tak, Bůh vytvořil tento Matrix, byl v jeho plánu, protože jedině v tomto Matrixu, v tomto prostředí se může duše vyvíjet. Čili ten náš Matrix, ten náš svět nevytvořili žádní démoni, žádné černé bytosti. Žádné bytosti, které nás chtěli zotročit. Ale naopak je to v podstatě takové cvičiště pro naše duše. Když duše sestoupí do fyzického těla, má svůj plán, co se tu má naučit, co tu má napravit, no a právě k tomu slouží ten Matrix. Proto po poradě s karmickou radou si i vybírá, kde v tom Matrixu se narodí, kde bude žít, kde to je pro plnění jeho úkolu to nejdůležitější. Nedávno tady navštívil Prahu australský léčitel Jan White, který vyrábí esence a jeho rodina už vlastně 5 generací z různých rostlin. A dneska nejen z nich. A vyprávěl příběh, že musí jít kvůli jedné rostlině letět letadlem, pak jet stovky kilometrů a třeba týden čekat, jestli rozkvete, protože nerozkvete každým rokem. Jsem mu říkal, no tak proč tu bylinu nevezme a nepřesadí si ji domů? A on říkal, no zkušenosti máme takové, že když ta bylina je v přírodě, bojuje s cizopasníky, s přírodními podmínkami, teplo, sucho, tak ty esence jsou podstatně kvalitnější, než kdybychom ji pěstovali ve skleníku. A tak je to i s tou naší duší.
Ta duše tady v tom matrixu potřebuje překonávat překážky, potřebuje pro svůj vývoj ty situace, ty konflikty, ty problémy. Jakmile někdo se rozhodne a řekne, tak já tady s těmi hrubohmoťáky nechci nic mít, odcházím z matrixu, stáhne se do ústraní, medituje, duchovně pracuje, jezdí na semináře, tak po čase zjistí, že má pocit nenaplněnosti, osamělosti, protože ta duše neplní proti, co si přece vzala, a tak je z toho v podstatě smutná, nenaplněná. Člověk, který třeba má zlého šéfa a má se naučit určité kvalitě, určitému postoji, bojovat se svými nadřízeny, nebát se svých šéfů, no tak samozřejmě zkouší hledat jinou práci, jinde a nějak to má zablokované, protože ti jeho průvodci, na které delegoval kus své svobodné vůle, mu brání v tom, aby odešel z prostředí, kde ta duše se má vyvíjet. A až teprve ten úkol splní, to znamená, dokáže se postavit šéfovi, tak teprve v tom případě může odejít, ale mnohdy se ta situace úplně obrátí a je na tom místě spokojený. Berme to tak. Každý z na nebe vzatých mistrů má na starosti určité údobí lidstva, ve kterém se prosazuje určitá kvalita. Mistr Ježíš měl na starosti 2000 let lidstvo a probouzel nás energií lásky. Zhruba od roku 56 přibližně má na starosti zemi mistr Saint-Germain a ten v nás probouzí touhu potom být svobodný. A taky vidíme, že dnes a denně máme příležitost být svobodnými, přestat se bát. A vidíte, co tady se děje kolem všude, že vlastně pořád se někdo snaží nahnat lidem strach. Jenom je to proto, že my se máme umět tomu strachu postavit, přestat se bát a být svobodnými. Když si vezmu v historii významné osobnosti, tak například mistr Martin Luther King v době, kdy ve Spojených státech část černošské populace se snažila nátlakovými akcemi, hrubým násilím změnit své postavení ve společnosti. Přišel Martin Luther King a silou svého ducha a láskou své duše tu společnost transformoval. A je pro nás příkladem. My nemáme odcházet z matrixu, ale naopak máme se ho pokusit transformovat. Na všech akcích, duchovních, seminářích říkáme, jsme jednota. Ano, jsme všichni části jednoho ducha. A neseme tudíž zodpovědnost za všechny ostatní duše. Ti vyspělejší by se měli postarat o to, aby i ti druzí svítili. A proto nelze odejít z matrixu. Naopak, zůstat v něm a pokusit se ho transformovat. Pokusit se těm ostatním duším se probudit. Když si vemte největší mistr Ježíš, ten klidně mohl někde žít v ústraní, v napojení nahoru, ale on šel na samé dno matrixu, mezi prostitutky, celníky, malmocné a pokoušel se transformovat ten systém. Takže je nám vzorem. Takže zanechme duchovní pýchy, věnujeme se tomu, proč jsme přišli a s láskou pomáhejme druhým. Naplněné dny přeji.